Tak z mého pohledu první půle nic moc. Dostávali jsme se moc do šancí. Až posledních 10 minut jsme se tam po stranách dostávali. Skvěle přes Machyho. Ale nevypracovali jsme si žádné příležitosti, nemluvili, byli jsme takový zatavený, nevím, co se dělo. Druhou půli už lepší, ale propadávali jsme tam obrany. Po asi dvou chybách mohli tam být dva góly. Nakonec v poslední minutě a chyba. Nakonec poslední chvíle, to byla Havršová chvíle a to on si připravil 90 minut, to já vím. Udělal jsem penaltu, byl jsem tam pozdě, ale jak říká Slezy, chtěl jsem si udělat zákrok, penaltu jsem chytil, takže pravda se ukázala. A myslím, že bod dobrý, spokojenost. Určitě s takýmhle soupeřem se Zimák přijel posílený o Ačko, nebo Táborsko teď. Myslím, že bod je úspěch. Tak já bych řekl, že to bylo velmi vyrovnané utkání. Rozhodovala jedna šance, jediný gól. A když jsme prohrávali, tak jsem věděl, že když tam půjdu, tak se musíme pokusit nějaký tlak, nějaký faul na mě vypracovat. A naštěstí to tam ze štěstím spadlo, no. Jsem rád za to. No, tak vlastně jsem dostal balón od Ludvase. Na prostředku byl jsem sám, otočil jsem se. Chtěl jsem nejdřív někoho hledat, někoho do šance. Ale vlastně byl jsem úplně sám, tak jsem se dal na levou nohu, vystřelil jsem a zaplať pánbůh tam spadlo, no. Se štěstím. Já, nebo s trenérem, co jsme se shodli, pro nás zápas se nevyvíjel dobře, ale zaplať pánbůh, že se nám podařilo aspoň v závěru vyrovnat. Zápas byl už v tu chvíli vlastně za stavu 1-1 nahoru dolů a mohli jsme to strhnout ještě do vítězného konce, ale ještě v poslední minutě jsme mohli zápas nakonec prohrát. Myslím si, že pro nás zápas je cenej 3 bodů než bod. Jako hodnotím to, že tohle to je, jak jsme vyhráli, protože podle průběhu utkání soupeř si zasloužil vlastně už ke konci vlastně ještě s tou penaltou zvítězit.